kraječka a nádhera. Tak to krásně peče perničky a maluje paní Karla Byčanová z Ořechova. To je Ořechov, který je vlastně kousíček za Bzencem, že? Ano. Je to jiný okres a jiný kraj. My jsme Jihomoravský kraj. A my jsme Zlínský. Ale jsou Zlínský. A je to kousek za Bzencem. A vy jste původně tady z Ořechova, paní Byčanová? Z Hradiště. My máme ještě trvalé bydliště v Hradišti. Aha. Tak tady máte jako chalupu? My vlastně nebo tady jsme bydlíte. Na chalupě, ano. A tak si to tady zamilovali, že zůstali ano. Tady, že? Protože jsme říkali... v důchodě, no. Tak nevím, co bychom v tom Hradišti dělali. No, krásné. A ani byste neměla tolik prostoru na to malování a naše kreativní dva. Neměla vůbec. No. Ty máš v Hradišti, jak ty jo. A jak to dlouho už děláte? Jak se tomu dlouho věnujete? No, víc než 40 let. Už dlouho. Jo, no. On to jde tak od ruky. Už máte na to zdobení pevnou vypsaná ruku. Ruka, ano. Ano. Tak jak se vypíše ano. Ruka na psaní, tak se vlastně vypíše na to zdobení. Tak ale musím na to mít vlohy a ten grill musím mít, že? To je fakt, to nejde. Jenom tak. Adi, tak chtěl se na něco zeptat? Adamku. Adi. A jak děláte to hnědé? Do toho dám zase bílek, cukr a přidám kakao. A na očička a na to bříško, aby ten zajíček vynikl. Aby viděl. Aby že? Viděl. Aby nebyl slepý, že? Jo. A ty Štěpánku víš, co to je ta poleva? Štěpy. Z čeho se to dělá? Štěpy, víš to? Nevíš. A zajímá tě to? Ale zajímá. Včera jsi to šlehala se mnou, tak to je ono, a jsme to šlehali. Vzpomínáš si? Já jsem to nadělal, to dělal Láďa. Já to dělal. Ale zkoušel jsi to zdobit přeci. Tak zdobí jsi to zdobil, že? A komu zamaloval perník? Tátovi. A komu ještě? Ano. Mámě ne. To dělal Aďa. Aďa mě udělal, tak to se těším. A i babičce namalovali, že? Že Štěpán dneska s ním co udělal. Krásné srdíčko. Nedlouho. Štěpán ho dneska slupl.